Vážení a milí posluchači, vítám vás opět při poslechu pravidelného zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia věnujícímu se globální politice s názvem Geopolitan. Z vládních kruhů od byrokratů v Bruselu a médií neustále slýcháme, že za nedostatkem plynu v Evropě a za inflací stojí Rusko v čele s prezidentem Ruské federace Vladimírem Putinem. Nikdy není na škodu vrátit se trochu zpět do minulosti a podívat se na události, které energetickou krizi provázely na jejím počátku, v našem případě v listopadu loňského roku. Ať už Rusko dodává v současné době malé množství plynu do Evropy z jakéhokoliv důvodu, jedno je jisté. K drastickému snížení dodávek plynu z Ruska do Evropy došlo ještě několik měsíců předtím, než vznikl vojenský konflikt na Ukrajině. A to nikoliv ze strany Ruska, ale ze strany dvou nejsilnějších evropských států, Francie a Německa. Francouzské a německé společnosti totiž nezadaly ruskému Gazpromu žádné další objednávky na plyn. A proto do Evropy od té doby teče plynu málo. Co ale v té době dělalo s ruským plynem Německo, je naprosto skandální. Nejen, že Německo dnes, kdy tedy trpíme nedostatkem plynu, stále prodává plyn například do Maroka. Pokud se ptáte, kde zbývající plyn, který Německo odebíralo, skončil, tak odpověď je velmi jednoduchá. Na Ukrajině. Více informací po přehledu dnešních zpráv. Za enormní ceny plynu nese zodpovědnost Německo. Německo již před ukrajinskou krizí pumpovalo levný plyn do Polska a na Ukrajinu. Česká televize zveřejnila zavádějící příspěvek. Německá vláda není v prodloužení provozu jaderných elektráren jednotná. Rakouský energetický expert, tak ten varuje před blackouty. Energetická situace se totiž velmi dramaticky vyostřuje. Inflace, tak ta stojí Německo, nebo bude stát Německo, 200 miliard eur. No a škody způsobené inflací stojí každého Němce zhruba 2,5 tisíce eur. Německo společně se Slovenskem dále vyzbrojují Ukrajinu. Německo dodává Ukrajině další zbraně v hodnotě 500 milionů eur. Pfizer v USA je pod tlakem kvůli vysokému počtu potratů. Studie společnosti Pfizer hovoří jasně. 44% těhotných žen přišlo po očkování o své děti. Opice a Afričané se podle WHO mohou cítit diskriminováni. WHO chce zakázat název opičí neštovice. Maďarský premiér Viktor Orbán, tak ten se vyjádřil ke stavu EU. Po skončení ukrajinské války bude Evropská unie slabší než před ní. Kvůli koronavirové politice se zpozdila údržba francouzských jaderných elektráren. Francie tudíž nedodává do Německa již téměř žádnou elektřinu. No a co skvěle zafungovalo při pandémii, to se aplikuje i v případě nedostatku energií. Německá vládní SPD, což jsou sociální demokraté, již dnes hovoří o nouzovém stavu ve smyslu základního zákona. Za enormní ceny plynu nese zodpovědnost Německo. Německo již před ukrajinskou krizí pumpovalo levný plyn do Polska a na Ukrajinu. A to není všechno.
Zpráva veřejnoprávní německé televize MDR z 23. prosince 2021 odkrývá fatální, zejména německé politické kroky a rozhodnutí týkající se dodávek plynu z Ruska do Evropy. Z článku jasně vyplývá, že energetická krize nejenže vznikla ještě před konfliktem na Ukrajině, ale že za ní nese zodpovědnost zejména Německo. Za příčinu rostoucích cen plynu v Evropě označil v prosinci 2021, tedy ještě dávno před vypuknutím konfliktu na Ukrajině, ruský prezident Vladimír Putin Německo. To místo toho, aby posílalo levný plyn z Ruska do Evropy, tak ho pumpovalo již tehdy zpět do Polska a na Ukrajinu, jak uvedla ve svém příspěvku v prosinci 2021 veřejnoprávní německá televize MDR. Německo a Francie nezadali další objednávky na dodávky plynu ještě před krizí na Ukrajině. Šéf Kremlu, ruský prezident Vladimír Putin, označil Německo za příčinu rostoucích cen plynu v Evropě. Putin na své výroční tiskové konferenci v Moskvě řekl, že ruská státní společnost Gazprom v té době nedodávala plyn prostřednictvím plynovodu Jamal, protože německé a francouzské společnosti nezadaly žádné nové objednávky. Evropa tím vzala problémy s plynem do svých rukou a od té doby si je má řešit sama. Německo ale vydělávalo na přeprodeji levného plynu do Polska a na Ukrajinu. Jak dále cituje ruského prezidenta německá veřejnoprávní televize MDR, Putin v této souvislosti obvinil Německo, že využívalo nižší ceny z dlouhodobých smluv o dodávkách ruského plynu k tomu, aby prodávalo plyn do sousedních zemí ze ziskem. Miliarda krychlových metrů přinesla Německu miliardu dolarů. Ať se k tomu spolkové ministerstvo hospodářství tehdy nevyjádřilo, tak experti však potvrdili, že ruský plyn přicházející do Německa byl čerpán zpět do Polska, protože polští zákazníci mají odpovídající smlouvy s německými obchodníky. Putin se v této souvislosti zeptal, zda by nebylo lepší dodávat plyn dále do Evropy a ovlivnit tak spotovou cenu plynu. Německo nakoupilo více plynu pro Polsko, aby ho mohlo přeprodat na Ukrajinu. Podle informací německé veřejnoprávní televize MDR, Gazprom od ledna 2021 do listopadu 2021 vyvezl do Evropy o 7% více plynu než v předchozím roce. Německo prodalo 5,6 miliardy metrů krychlových, a to do Polska, ze kterého dále šlo na Ukrajinu každý den 3 miliony kubíků. Dodávky plynu z ropovodu Jamal, který vede přes Bělorusko a Polsko, byly během listopadu a prosince dvakrát zastaveny. Cena plynu se koncem minulého roku mezitím zlevnila poté, co díky přerušení dodávek vystoupila na rekordní maximum. Cena již však zůstala 7x vyšší než na začátku roku. Česká televize zveřejnila zavádějící příspěvek. Německá vláda totiž není v prodloužení provozu jaderných elektráren jednotná. Česká televize 16. srpna zveřejnila článek s názvem Německo ponechá zbývající 3 jaderné elektrárny v provozu, tvrdí americký deník, ve kterém se odvolává na informace amerického listu The Wall Street Journal. Podle zveřejněných informací údajně Německo ponechá zbývající 3 jaderné elektrárny v provozu. Jenomže budoucnost zbývajících 3 německých jaderných elektráren
vůbec není jistá. Členové německé vlády totiž stále nejsou v otázce udržení zbývajících jaderných elektráren v provozu jednotní. Absolutně proti prodloužení provozu těchto elektráren je i německý ministr hospodářství a klimatu Robert Habeck a samozřejmě kompletně celá strana zelených. Německý ministr hospodářství Habeck stále trvá na vyřazení zbylých jaderných elektráren. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck odmítl kvůli úspoře plynu prodloužení provozu posledních tří německých jaderných elektráren. V neděli politik zelených Habeck během veřejného dialogu na dni otevřených dveří spolkové vlády prohlásil, že s pokračujícím provozem jaderných elektráren by se spotřeba plynu mohla snížit maximálně o 2%. Podle Habecka je ponechání zbývajících jaderných elektráren v provozu špatným rozhodnutím, protože prý existují i jiné způsoby, jak plyn ušetřit. Za tímto účelem by neměl být znovu rozvázán konsenzus o postupném vyřazování jaderných elektráren. Pro odstavení jaderných elektráren jsou i další zelení. Tak například mluvčí německé ministryně životního prostředí Steffi Lemke prohlásil, že v tuto chvíli zelení předpokládají, že Německo postupně ukončí jadernou energetiku. Požadavky na pokračování provozu by byly velmi vysoké a zásadní by byly bezpečnostní otázky. Německá vláda v současné době čeká na výsledky takzvaného zatěžkávajícího testu. Podle Habecka by se v zimě mohla do problémů dostat spolková země Bavorsko. A my se k tomu ještě v průběhu dnešních zpráv dostaneme. To by kvůli nedostatečné infrastruktuře větrné energie mohlo mít potíže v souvislosti s odstavením jaderných elektráren s dodávkami elektrického proudu, jak Habeck přiznal na nedělním dialogu s občany. V této souvislosti čeká na výsledky zatěžkávající zkoušky. Ministerstvo hospodářství před týdnem oznámilo druhý zátěžový test bezpečnosti dodávek elektřiny v Německu. Podle ministerstva jde o to, zda jsou za přísnějších předpokladů zaručeny bezpečné dodávky elektřiny a bezpečný provoz sítě. Mluvčí v pondělí potvrdila, že výsledky lze očekávat v příštích několika týdnech. No, německý minister financí Lindner je naopak pro prodloužení provozu jaderných elektráren. Pro prodloužení provozu jaderných elektráren se naopak vyjádřil německý minister financí Christian Lindner. Podle něj je řešení ponechat v provozu jaderné elektrárny lepší a šetrnější ke klimatu než uvedení hnědouhelných elektráren zpět do provozu. Sám ale budoucnost v jaderné energetice nevidí. Nicméně je v současné krizi ale připraven na prodloužení o pár let. No a německý kancléř Olaf Scholz jadernou energetiku zkritizoval. Kancléř Olaf Scholz uvedl, že bude zátěžový test dokončen do konce tohoto měsíce, možná začátkem příštího měsíce. Poté se rozhodne, zda budou jaderné elektrárny využity i po konci roku. I podle německého kancléře by však jaderné elektrárny stejně mohly k řešení energetického problému přispět jen nepatrně. Jak problematická je jaderná technologie, vidí Olaf Scholz ve Francii, kde je v současnosti ve výpadku mnoho jaderných elektráren. A k tomu se taktéž dostaneme. Francie provádí na svých jaderných elektrárnách údržbu. Jedním z faktorů, který zde hraje roli, je skutečnost, že Francie vyřadila mnoho svých jaderných elektráren ze sítě kvůli údržbovým pracím a proto je částečně zásobována Německem, jak uvádí německý mainstreamový deník Welt.
Francie sází v topné sezóně na vytápění zejména elektřinou, což by mohlo energetickou situaci ještě více zkomplikovat. Nicméně platí, že Francie je jadernou velmocí, co se jaderné energetiky týče, a rozhodně se nehodlá své jaderné energetiky vzdát. Pardon. Tak, takže to bylo k tomuto příspěvku a pokračujeme dále. Rakouský energetický expert, tak ten varuje před blackouty. Energetická situace se dramaticky vyostřuje. Pro německý deník Deutsche Wirtschaftsnachrichten poskytl rozhovor prezident rakouské společnosti pro prevenci krizí Herbert Zauruk. Ten varuje před blackoutem v nadcházející zimě. Situace je vážná, a to zejména v německém Bavorsku. Bavorský premiér Markus Söder nyní varuje před zimním výpadkem proudu. Situace se dramaticky vyhrocuje. Zhoršuje se situace s dodávkami plynu a nedostatek plynu se již všeobecně očekává. Plynové elektrárny jsou přitom pro stabilitu elektrické sítě velmi důležité, protože dokážou rychle kompenzovat krátkodobé výkyvy ve výrobě elektřiny z větru a fotovoltaiky, která je stále potřebnější. Francie je v současnosti také dovozcem elektřiny místo vývozcem elektřiny, protože téměř polovina z přibližně 60 tamních jaderných elektráren je v současnosti z bezpečnostních a údržbových důvodů mimo provoz. Řada elektráren nefunguje na plný výkon, a to kvůli vlně veder. Například v jižní Evropě se v současné době ztrácí polovina vodní energie, protože hladina vody je příliš nízká. Jaderné elektrárny ve Švýcarsku a Francii produkují méně elektřiny, protože chybí chladící voda. Hrozící nedostatek plynu pro velkoodběratele. V dohledné době hrozí nedostatek plynu, zejména příděl pro velkoodběratele. To by mělo zničující dopady na ekonomiku. Složitost výrobních řetězců nelze podle Zauruga zachytit nebo kontrolovat jednoduchostí administrativních procesů. Nikdo ve skutečnosti neví, jaké by byly důsledky přidělování plynu jinde v ekonomice. No a situace je kritická zejména v jižním Německu. Průměrná hodnota zásob vypovídá jen málo o tom, jak bezpečné jsou dodávky plynu. Důležité je, kde je zásobník plný a kde se nachází odběratel. A zda je vůbec možné dovést plyn v dostatečném množství ze zásobníku přímo ke spotřebiteli. Situace je obzvláště kritická v jižním Německu. Velký plynový zásobník v rakouském Hajdachu, který dříve provozoval Gazprom, je taktéž téměř prázdný. Spotřeba plynu na jihovýchodě bavorského chemického trojúhelníku je přitom obzvláště vysoká. Například chemický průmysl produkuje mnoho prekurzorů pro léčiva, potravinářskou výrobu, obalové materiály a tak dále. Existuje velká šance, že se narušení logistiky rozšíří do dalších oblastí ekonomiky a povede ke kolapsu celých dodavatelských řetězců. No a při nedostatku plynu bude i nedostatek elektřiny. Pokud přestane být dostatek plynu, dá se předpokládat, že bude nedostatek i elektřiny. Stát by pak musel elektřinu přidělovat. V důsledku toho se celkový systém kritické infrastruktury stává stále nestabilnějším. To může, ale nutně nemusí vést k výpadku proudu. Energetické společnosti se chystají odpojovat od elektřiny celé regiony.
Manažeři z energetiky prohlásili blackout za nepravděpodobný. Loni na podzim například šéf největšího dodavatele energií E.ON. On a další zástupci energetických společností jsou přesvědčeni o tom, že situaci mohou vyřešit dočasným odpojením celých regionů od elektrické energie. Řízené odstavení, známé také jako brownout, může v jednotlivých případech zachránit energetický systém. Nemůžeme ale bezpečně vyloučit výpadek proudu. Není totiž vůbec známo, jaké by byly důsledky takových plošných odstávek. Dlouhodobější příděl elektřiny je horší než blackout. Cvičení Švýcarské bezpečnostní asociace v roce 2014 dospělo k závěru, že dlouhodobější příděl elektřiny by byl horší než výpadek proudu, tedy blackout. Důvodem je mimo jiné výpadek komunikačních a informačních systémů, které řídí důležité systémy, jako je doprava, skladování nebo telekomunikace. Mnoho zařízení nebo infrastruktur nelze vypnout dostatečně rychle, i když je ohlášen výpadek proudu. Navíc by se staly nepředvídatelné věci a podobně. Mnozí tuto propojenost a složitost kritických infrastruktur jednoduše podceňují. No a jak se připravit na blackout? Herbert Zauruk radí lidem, aby si na doma zajistili jídlo, nezbytné léky a vodu alespoň na 14 dní. V ideálním případě by tak dlouho trvalo, než by snad opět do jisté míry fungovalo napájení, komunikační sítě a zásobování potravinami. Nejde o výpadek proudu, ale jde zde zejména o především o logistický kolaps, který téměř každý podceňuje. V případě vážného nedostatku plynu by však zásoby na 2 týdny mohly být nedostatečné. Inflace takta bude stát Německo 200 miliard eur, no a škody způsobené inflací stojí každého Němce 2,5 tisíce eur. Šéf Německého institutu pro ekonomický výzkum DIV Marcel Fracher v rozhovoru pro agenturu Reuters prozradil, kolik stojí Německo současná inflace. Jako viníka samozřejmě označuje Rusko a konflikt na Ukrajině. Německo má dojít ke ztrátám ve výši 200 miliard eur. Každého občana potom stojí inflace zhruba 2,5 tisíce eur. Fracher také předpokládá rok ukončení konfliktu na Ukrajině. Je jím rok 2025. Podle prezidenta DIV Marcela Frachera bude válka Ruska proti Ukrajině, která trvá už 6 měsíců, zatěžovat německou ekonomiku i v dalších letech. Ze 4,5% nárůstu hrubého domácího produktu, tedy HDP, který byl na začátku roku považován za možný, by v nejlepším případě mohl zůstat nárůst o 1,5%, což je podle prezidenta DIV Marcela Frachera z velké části způsobeno ekonomickými důsledky ukrajinské války, která začala dne 24. února. Krize skončí v roce 2025, až se Německo úplně odtrhne od ruského plynu. To bude pokračovat další 2 nebo 3 roky, dokud nebudeme skutečně nezávislí na ruském plynu, řekl pro německá média Fracher. Bude to trvat minimálně do roku 2025. Zhruba řečeno, mluvíme o ztrátě 4 až 5% bodů hrubého domácího produktu během 3letého období, řekl Fracher.
To je o 150 až 200 miliard eur méně ekonomického výkonu. Nebezpečí a recese v zimním pololetí považuje Fracher za vysoké a narůstající. Už v současném letním čtvrtletí by mohlo dojít ke snížení ekonomické výkonnosti. To by mohlo pokračovat na podzim a začátkem příštího roku, varoval v rozhovoru tento ekonom. V tuto chvíli však hlubokou recesi nevidí, nebude to tak dramatické jako na začátku koronavirové pandemie. No ale čeká nás strmý pád životní úrovně. Mohli bychom zažít neobvyklou recesi, ve které se nedočkáme nárůstu nezaměstnanosti, ale výrazného poklesu soukromé spotřeby a tím i životní úrovně neobvykle velkého počtu lidí, uvedl v rozhovoru Fracher. Inflace drasticky dopadá na lidi, zejména s nízkými příjmy. Motorem recese číslo jedna jsou vyšší ceny energií. To vede k tomu, že společnosti méně investují a především spotřebitelé méně spotřebovávají, jak uvedl šéf DIV. Už nyní vidíme masivní oslabení soukromých spotřebitelských výdajů. Tato krize je doprovázena masivní ztrátou kupní síly v důsledku vysoké inflace. Z tohoto pohledu by se náklady na tuto recesi rozložily na mnohem více ramen než obvykle. Problém je v tom, že neobvykle silně dopadá na lidi s nízkými příjmy. Mají troj až čtyřnásobnou inflaci oproti lidem s vysokými příjmy, říká dále ekonom. V důsledku toho lidé s nízkými příjmy pociťují větší ztrátu kupní síly a musí více snižovat svou spotřebu, zejména proto, že mnozí z nich nemají vůbec žádné úspory. Německo společně se Slovenskem dále vyzbrojují Ukrajinu. Německo dodává Ukrajině další zbraně v hodnotě 500 milionů eur. Německý kancléř Olaf Scholz nyní Ukrajině slíbil mimo jiné raketomety. Slovensko má navíc v rámci partnerské výměny obdržet z Německa 15 tanků Leopard. Německo výrazně zvýší dodávky zbraní na Ukrajinu. Podle informací tiskové agentury Reuters z vládních kruhů kancléř Olaf Scholz v úterý v Kanadě oznámil nové rozsáhlé dodávky zbraní na Ukrajinu, které mají mít hodnotu více než 500 milionů eur. Slovensko takto dostane od Německa Leopardy. Německá vláda chce Ukrajině dodat 3 další systémy protivzdušné obrany IRIS-T, tucet vyprošťovacích obrněných vozidel, 20 raketometů, přesnou munici a protidronová zařízení. Ministryně obrany Christine Lambrechtová v Berlíně také řekla, že Německo pokročilo v partnerské výměně se Slovenskem za účelem dalších dodávek zbraní Ukrajině. Ve spolkové vládní koalici SPD, tedy sociálních demokratů, zelených a FDP se také několik týdnů vedou vášnivé debaty o tom, zda by Německo mělo dodat Ukrajině více zbraní. Kancléř Scholz vždy zdůrazňoval, že spolková vláda nechce jít sama, ale je odhodlána poskytnout Ukrajině další pomoc. Zbrojit Ukrajinu budou Německo a Kanada až do konce války. Kanadský premiér Justin Trudeau v pondělí po jednání se Scholzem varoval, že ruský prezident Vladimír Putin by neměl vyhrát válku na Ukrajině. Oba dva zdůraznili, že budou Ukrajině pomáhat, dokud bude válka trvat. Na online konferenci o Ukrajině v Torontu
Německý kancléř Olaf Scholz oznámil podstatné zvýšení německé vojenské pomoci, aniž by uvedl jakékoliv podrobnosti. Materiál má být dodán v roce 2023, částečně však již v roce 2022, tedy v tomto roce. Výdaje ještě musí schválit rozpočtový výbor spolkového sněmu. No a východ Evropy se stává zlatým dolem pro německý zbrojní průmysl. Pokroku bylo dosaženo také v partnerské výměně se zeměmi východní Evropy. Partneři NATO by měli na Ukrajinu předat sovětský materiál z vlastních zásob, ale následně by měli dostat materiál od Bundeswehru, německého samozřejmě, nebo německého zbrojního průmyslu. Podle prohlášení o záměru podepsaného v úterý má Slovensko dodat Ukrajině 30 starých tanků ruské výroby. Na Slovensko má být dodáno za to 15 hlavních bojových tanků Leopard 2 a 4 z německých průmyslových zásob. Kromě tanků by dohoda se Slovenskem měla řešit i munici, náhradní díly a nezbytný výcvik. Podle kancléře Olafa Scholze se Ukrajina musí stát členem Evropské unie. Ukrajina má jako člen EU pevné místo v Evropě. Takto zdůraznil Scholz ve videoposelství ke dni nezávislosti Ukrajiny. Připomněl rozhodnutí červnového summitu Evropské unie, které otevřelo dveře přijímacímu řízení. Země bude proti ruskému útoku podporována tak dlouho, jak to bude nutné, prohlásil dále německý kancléř Olaf Scholz. Kancléř ocenil odvahu ukrajinské armády, která se půl roku brání ruské armádě, která vstoupila do země. Scholz také oznámil, že se ve čtvrtek setká s některými ukrajinskými vojáky, kteří jsou v Německu cvičeni na protiletadlové tanky. Toto školení bude taktéž pokračovat. Scholz zdůraznil, že Německo zůstává otevřené k přijímání lidí, kteří musí uprchnout před ruským terorem. Na konci října uspořádá německá spolková vláda společně s Komisí Evropské unie mezinárodní konferenci o rekonstrukci Ukrajiny. Evropa sjednocená ve svobodě a demokracii je mnohem silnější než ruský zaostalý imperialismus. Ukrajina je silná a odvážná a člověk se hrdě počítá mezi přátele Ukrajiny, dodal německý kancléř Olaf Scholz. Scholz uzavřel videosprávu výrazem Slava Ukrajini, což v překladu znamená Sláva Ukrajině nebo Ať žije Ukrajina. Podle informací agentury Reuters dala spolková vláda dohromady nový balíček dodávek zbraní pro Ukrajinu, který má hodnotu více než 500 milionů eur a zahrnuje mimo jiné systémy protivzdušné obrany, obrněná vyprošťovací vozidla a raketomety. Tak a budeme pokračovat dále. Nyní se podíváme do Spojených států amerických, protože tam se dějí kolem farmaceutického gigantu Pfizer opravdu velmi zvláštní věci. Pfizer v USA je pod tlakem, a to kvůli vysokému počtu potratů. Studie společnosti Pfizer totiž ukázala, že 44% těhotných žen přišlo po jejich očkování o své děti. Na základě soudního příkazu muselo být zveřejněno více než 300 000 stran
interního dokumentu farmaceutického giganta Pfizer. Podle těchto interních dokumentů společnosti Pfizer, které byly nedávno zveřejněny na základě soudního příkazu, více než 40% těhotných žen zapsaných do studie vakcíny Pfizer mRNA COVID utrpělo potrat. Navzdory tomu Pfizer a Bidenova administrativa trvali na tom, že vakcíny jsou pro těhotné ženy bezpečné. Z 50 těhotných žen přišlo 22 o své děti, jak odhalila analýza dokumentů, kterou zveřejnil American Greatness. V lednovém soudním rozhodnutí americký okresní soudce Mark Pittman ze severního distriktu Texasu nařídil Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv, FDA, aby okamžitě zveřejnil asi 12 000 dokumentů a poté 55 000 stran měsíčně, dokud nebudou všechny dokumenty veřejně přístupné, a to v celkovém počtu více než 300 000 stran. Nezisková skupina Public Health and Medical Professionals for Transparency zažalovala FDA loni v září poté, co agentura zamítla její žádost o vydání dokumentů přezkoumávajících mRNA vakcíny podle zákona o svobodě informací, FOIA. Ve společné zprávě o stavu z listopadu 2021 FDA navrhla vydávat pouze 500 stran dokumentů měsíčně, což by ale trvalo až 75 let, než by byly kompletně všechny dokumenty zveřejněny. Procesní dokumenty zveřejněné v dubnu ukázaly, že společnost Pfizer musela v první polovině roku 2021 najmout 1800 dalších zaměstnanců na plný úvazek, aby se vypořádali s prudkým nárůstem vedlejších účinků jejich vakcíny proti covidu. Řada dokumentů zveřejněných koncem července ukázala, že 44% žen, které byly během studie těhotné, potratilo, jak na War Room podcast Steve'a Bannona odhalila feministická autorka a novinářka doktor Naomi Wolfová. Wolfová stála v čele průzkumu a analýzy dokumentů společnosti Pfizer na svých webových stránkách Daily Cloud. V minulosti končilo potratem pouze 10 až 15 známých těhotenství. Pfizer vzal tato úmrtí dětí, tyto spontánní potraty, a klasifikoval je jako obnovené nebo vyřešené nežádoucí účinky, řekla Wolfová Bannonovi. Jinými slovy, pokud jste potratila své dítě, společnost Pfizer to klasifikovala jako vyřešenou nežádoucí událost, jako je bolest hlavy, která se zlepšila. Wolfová uvedla, že konečný termín pro zprávu o potratu byl 13. březen 2021 a FDA obdržela zprávu 1. dubna 2021. Takže FDA měla tato data téměř před rokem a půl a místo toho, aby byly na poplach, spolu se CDC každopádně doporučili experimentální injekce pro nastávající matky. Před více než rokem obdržela FDA zprávu, že z 50 těhotných žen 22 potratilo své děti a nic neřekli, řekla Wolfová a bránila se v podcastu slzám. Agentura FDA tedy věděla o ohromující míře úmrtí plodu již v dubnu 2021 a mlčela. CDC minulý měsíc doporučilo experimentální mRNA vakcíny pro těhotné a kojící v uvozovkách lidi. Společnost Pfizer zaznamenává potraty jako závažné nežádoucí příhody se
střední nebo závažnou toxicitou, řekla dále Wolfová. Všechny však byly společností Pfizer v interních dokumentech překategorizovány jako nežádoucí události, které byly buď to obnoveny nebo vyřešeny. Wolfová poukázala také na to, že data studie společnosti Pfizer korelují s masivním nárůstem potratů pozorovaným po celém světě od zavedení vakcíny. Opice a Afričané se podle WHO mohou cítit diskriminováni a proto WHO chce zakázat název opičí neštovice. Světová zdravotnická organizace WHO chce změnit název onemocnění opičími neštovicemi na MPXV a navrhuje zakázat používání tohoto tradičního názvu ve zdravotnictví. Slovo výraz opičí neštovice popudilo některé bystré mysli ve Světové zdravotnické organizaci WHO. Podle WHO současné označení údajně stigmatizuje opice a Afriku a proto chtějí pomoci vymyslet nový, politicky korektní název. WHO nedokáže stigmatizaci Afriky ale zdůvodnit. WHO neposkytuje žádné odůvodnění, proč termín opičí neštovice stigmatizuje Afriku. Vždyť opice se vyskytují na všech kontinentech tropického pásma, včetně Jižní Ameriky a Asie, a tedy nejen v Africe. I v Evropě jsou opice, totiž na opičí skále po ní pojmenované, to jest Gibraltar. WHO vidí naléhavou potřebu nediskriminačního a nestigmatizujícího názvu pro virus opičích neštovic. Tak to uvedlo asi 30 iniciátorů v jejich odvolání. No ale gay skupinám se nelíbí spojování sexu s opicemi. Ve skutečnosti nemá současná diskutabilní epidemie opičích neštovic žádnou jasnou souvislost ani s Afrikou, ani s opicemi. Existuje však spojení se západními homosexuálními muži. Velmi podobné počáteční fázi AIDS způsobeném virem HIV. Některé gay skupiny však vyjádřily svou nelibost nad tím, že jsou spojovány se sexem s opicemi ještě před výzvou WHO. Také preferují neutrálnější název viru. WHO nyní na výzvu zareagovala a jako název nemoci ve zdravotnictví proto navrhuje MPXV. Zdá se však, že návrh nebyl zcela promyšlen, protože MPXV není nic jiného než zkratka pro monkeypox virus, v češtině opičí neštovice. Takže tím by se nic nezískalo. Zdá se, že to došlo i těm chytrým hlavám ve WHO, protože píší, že práce na zcela neutrálním jménu pro opičí neštovice pokračuje. Maďarský premiér Viktor Orbán, tak ten vidí budoucnost Evropské unie ne zrovna dvakrát pozitivně. Po skončení ukrajinské války totiž podle něj bude Evropská unie slabší než před ní. Po skončení ukrajinské války bude EU slabší než před konfliktem. Maďarský premiér Viktor Orbán je o tom pevně přesvědčen a svůj postoj náležitě zdůvodňuje. Viktor Orbán, maďarský premiér a jeden z mála vůdců Evropské unie, kteří se nezapojili do nenávistných projevů a válečné propagandy proti Rusku, je známý jako muž s jasnými slovy. Brusel se proto neustále snaží různými donucovacími prostředky donutit Orbána
který se nechce Bruselu podřídit, se razit na kolena. Zatím však marně. V rozhovoru pro Tichys Einblick nenechává Orbán na pochybách, kdo je největším poraženým ve válce na Ukrajině. Je to Evropská unie. Po konfliktu na Ukrajině bude slabší než předtím, říká Orbán. Jiné země a regiony z toho naopak velmi profitují. V článku se uvádí, cituji, za prvé, Západ nemůže vojensky vyhrát válku na Ukrajině. Za druhé, sankce nijak nedestabilizovaly Rusko. Za třetí, jejich škody pro Evropu jsou obrovské. Za čtvrté, svět se nepostavil jednotně za USA a Ukrajinu. Velká část světa zatím demonstrativně nestojí. Číňané, Indové, Brazilci, Jižní Afrika, arabský svět a zbytek Afriky. Je docela možné, že to bude právě tato válka, která demonstrativně ukončí západní nadřazenost. Konec citátu. Samozřejmě, že tam, kde jsou poražení, jsou i vítězové. Ruský export do Evropské unie sice klesl o čtvrtinu, ale příjmy Gazpromu se zdvojnásobily. Čína využila možnost odtrhnout se od Arabů, kterým byla dříve více méně vydána na milost. No a velké americké korporace z toho samozřejmě těží. Jak řekl šéf maďarské vlády s odkazem na prudký nárůst zisků amerických korporací. Tak například Exxon zisky zdvojnásobil, Chevron je čtyřznásobil a ConocoPhillips dokonce z šesti násobil. Kvůli koronavirové politice se zpozdila údržba francouzských jaderných elektráren. Francie nyní nedodává do Německa již téměř žádnou elektřinu. Zatímco Německo vyváží do Francie 12,7 terawatthodin elektrické energie, Francie do Německa posílá pouze 3 terawatthodiny. Plány německé spolkové vlády jsou čím dál zmatenější. A to zejména v případě, kdyby někdo chtěl popsat energetickou politiku stávající německé vlády jako dobře naplánovanou. Francie dočasně odstavila kvůli pandemii téměř polovinu svých jaderných elektráren. Protože Francie odstavila 27 z 56 jaderných elektráren, nakupuje země elektřinu od svých sousedů, především z Německa. Z německé sítě od začátku roku proudilo na západ 12,7 terawatthodin. V opačném směru to jsou ale naopak pouhé 3 terawatthodiny. Pozadí odstávek ukazuje pozadí fatální koronavirové politiky. Během koronavirové pandemie byly údržbové práce na reaktorech spožděny. Došlo také k poškození chladících systémů, které byly objeveny v prosinci 2021, jak uvádí německý mainstreamový deník Die Welt. Francouzské jaderné elektrárny Německu tedy moc nepomůžou. Vážné dilema nastává pro německé energetické politiky, kteří kalkulují s větrem, ale francouzské jaderné elektrárny vidí jako skrytou rezervu pro případ, že by vítr nefoukal. Za prvé, rezerva již není k dispozici. Další přestávky tedy povedou k selhání mnohem rychleji. Na druhou stranu kvůli rostoucí francouzské poptávce po elektřině ceny nadále rostou. Na konci prosince 2021 ceny elektřiny krátce vyletěly nahoru na francouzském trhu poté, co se na veřejnost dostaly zprávy týkající se právě poškození chladících systémů. Od začátku roku se cena zvýšila 6x a na termínovaném trhu je v současnosti výrazně nad cenou v Německu. Očekává se však, že ceny elektřiny v Evropě budou zvýšení následovat. Na rozdíl od Německa však Macronova vláda zvýšení cen nepřenesla na spotřebitele,
protože se obává druhé vlny protestů žlutých vest. Jak může německá spolková vláda za těchto podmínek dále diskutovat o konci jaderných a uhelných elektráren, se vymyká všem ekonomickým zákonům. Co skvěle zafungovalo při pandemii, to se aplikuje i v případě nedostatku energií. Německá vládní SPD, tedy sociální demokraté, hovoří o nouzovém stavu ve smyslu základního zákona. To, co tak dobře fungovalo u korony, nemůže být špatné ani na nedostatku plynu. Hovoříme zde o vyhlášení nouzového stavu. Němečtí sociální demokraté, kteří jsou v Německu u moci, prožívají bouřlivé období. Tak například ministr zdravotnictví, který zjevně naléhavě potřebuje odbornou lékařskou pomoc. Ministryně obrany, která již není obhajitelná. Ministr vnitra, který vážně ohrožuje základní práva. No a kancléř, který zjevně skrývá bývalé černé obchody. Není divu, že právě této straně hrozí propad z 5 na 14% tam, kde byla před rokem. Rostoucí míra inflace a nedostatek plynu. Fakta, kdyby studená zima mohla německými sociálními demokraty pěkně otřást. Dolnosaský premiér Stefan Weil, sociální demokrat, proto požaduje, aby se Olaf Scholz jako úlevu v energetické krizi nezastavil u jednorázových plateb. Vzhledem k explozi cen energií máme situaci, kterou musíme všichni brát velmi vážně, řekl pro mainstreamový deník Die Welt. Jeho obava je logická. Energetická krize se nesmí stát krizí sociální. Proto požaduje ještě větší úlevu pro občany s malým příjmem. Protože, jak Weil z první ruky ví, brzy miliony domácností již nebudou moci platit své účty za energii. Vládní opatření jsou nutná okamžitě. Váhavost státu by byla podle něj sociální výbušninou. Weil z důvodu obav před sociálními nepokoji požaduje nekompromisní řešení v podobě vyhlášení stavu nouze. Pro německý mainstreamový deník Die Welt přímo prohlásil. Pokud nemáme nyní stav nouze ve smyslu základního zákona, tak kdy tedy? Weil podle všeho plánuje pokračovat ve vládnutí na základě mimořádných událostí, jak to občané již znají z dob koronavirové krize. Přesněji, ministr financí Lindner v příštích měsících určitě změní kurz a bude muset také přijmout větší zodpovědnost. A tak to pokračuje dále. Německá vláda nechává pozdravovat z dob korony. Nyní jako záminku pro vyhlášení nouzového stavu předkládá veřejnosti nedostatek plynu. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě z dnešních zpráv vše. Já vám moc krát děkuji za pozornost, budu se s vámi samozřejmě těšit opět v pátek v našem dalším vysílání a než přepojíme do dalšího studia, tak vám na těch pár minutek pustím nějakou pěknou muziku. Takže ještě jednou pěkný a ničím nerušený dobrý večer.